Jednou z velmi vydařených akcí letošní jubilejní 60. sezóny Kruhu přátel hudby v České Třebové byl květnový koncert Václava Hudečka, houslového virtuóza, který potěšil českotřebovskou hudební veřejnost již po několikáté. Letos se navíc podařilo předsedovi Kruhu přátel hudby Jaroslavu Plackovi dojednat možnost besedy podvečer před koncertem. Byla o to zajímavější, že s vystupujícími umělci přijela také paní Eva Hudečková, herečka a spisovatelka, která ukázala svůj nadhled a besedu v malé scéně velmi obohatila. A vždycky v tom vidím ty výsledky toho, co ta naše země v minulosti dokázala za zázraky a co nám předala. Takže ať je to má vlast, ať jsou to Smetanovi opery, Dvořákovi, no Antonín Dvořák, gigant vlastně vůbec, jak když si vemu na ten náš malinký národ, jaký máme počet fantastických hudebních skladatelů, to nemá žádná hudební velmoc. Vůbec se k nám nedá přirovnat. My jsme obrovská hudební velmoc a měli bychom si toho vážit a pracovat s tím a předávat to, jako my jsme to dostali před daným generací starších, tak my bychom to zase měli předávat dál, protože to je zázrak, co je česká hudba. Když člověk musí být tedy jako takzvaný exhibicionista trošku, protože člověk stydlivý by asi na to pódium nevylez, respektive by měl takovou trému, že by se začal třást a nemohl by hrát. Ale když je člověk takový exhibicionista, to znamená člověk, který se rád vytahuje před lidma například, jo, nebo rád se ukazuje a rád mluví před publikem, to jsou politici další, hovoří před publikem až příliš někdy. Jo, tak samozřejmě ten pocit je krásný, protože ty se něco naučíš doma, jo, od malička, bo já od 5 let cvičím na housek, jo, Lukáš určitě taky od útlého věku cvičí, herec se učí role, učí se prostě mluvit, jo, takže my všichni tří to hlavou svůj poslední první profesí hereckou, tak vlastně nejdřív se to musíme naučit a pak vlastně za odměnu, když se to naučíš, tak za odměnu jdeš před to publiku, jdeš na to pódium a teď to tomu publiku předvádíš. A to publiku samozřejmě si musí zaplatit, koupit si vstupenku a ty nesmíš to publikum zklamat. Když ti přijde publikum na koncert, ty hraješ špatně nebo hraješ jako herec, není ti rozumět, nebo prostě neumíš text, když se pianista, že jo, taky klapky, tam má tam sice ty klapky hotový, ale mlátí pořád vedle těch klapek. Takže prostě lidem se to nelíbí a už nikdy nepřijdou. A ty si představ, že se učíš 10, 15, 20 let hrát na ten klavír nebo na ty housle a teďko zahraješ tak špatně, že už nikdy nikdo na ten koncert nepřijde. No a musíš si hledat jiný povolání. Zlatíčko, můžeš se předvádět, jak chceš, je to úžasný, když to umíš dobře, ale musíš být připraven. Napřed musíš něco úžasného umět a pak to prodej, že budou všichni valit oči. Ale musíš být dobře připraven. A je to krásný, že jdeš na to pódium a jdeš kdekoliv na světě, protože muzika na rozdíl od toho dramatického umění, kde samozřejmě musí ti lidé rozumět češtině nebo tomu jazyku, v kterém herec hraje, ale my muzikanti máme ohromnou výhodu, že nám rozumí všude na světě. Takže přijdeš v Austrálii na pódium, přijdeš v Japonsku, v Americe, vidíš podle toho, jak se ti lidé tváří, že se jim to líbí. A že hlavně přijdou i příště a příště, příště. Já už takhle vystupuju přes 56. sezónu, takže 56. veřejně vystupuju a pořád opakovaně se vracím všude na stejná místa a ti lidé vždycky přijdou a vždycky je to asi potěší, protože chodí opakovaně. A to chodila tvoje babička, prababička, krásný, jo, protože vlastně to složení toho publika je vždycky takové plus minus stejné.
takových nejmladších, jako jsi ty, až po, dokonce existují i starší lidé ve seriálu. To je krásný, že ono tady 55 let, to složení je pořád stejné. To znamená, že ty musíš být vnučka, ale spíš pravnučkem někoho, kdo tady na tomhle koncertě byl před těma 55 lety. Jo, a třeba ta tvoje pravabička už nežije, jo, ale ty seš tady, Já jsem Běloruska. Aspoň vidíte, že Michael Jackson nic nevěděl. Vlastně tak na tom musíme záležit. Když to víš, tu trénu tam aspoň malinkou, která potom samozřejmě sledují, když bude dopadat z vás spadne, tak když tam aspoň ta malinká je, tak řekl, že to pořád je, že člověk má někde vzadu, tak já teď musím odevzdat, přesně jak říkal pan Hudeček, musím odevzdat ten mikro, protože to lidi přišli na mě, zaplatili se za to, tak jak by to vnímat? To slovo tréna je strašně široký pojem. Třeba bych spíš řekl taková i pocit odpovědnosti. A právě k tomu publiku, ale i k tomu dílu, který hraju. Takže to je samozřejmě zdravé, protože člověk se tím pádem spíš poctivě připravuje, když cítí určitou tu odpovědnost, určitý tlak, že nesmí se na to vykašlat. A samozřejmě, že do nějaké malé míry zdravé ta tréma může i pomoct, protože když je jenom trochu toho adrenalinu, tak to ty kognitivní funkce vlastně zlepší. Samozřejmě, jakmile to přesáhne určitou míru, tak se u člověka nastartuje ten moc bojovat nebo utéct a ani jednou moc teda na hru na klavír, ani na jiný hudební nástroj nepomáhá. No, takže to je důležité, aby to, jakmile někdo trpí velkou trémou, tak je to samozřejmě pro něj extrémně limitující. Ale je pravda, že v té malé míře to může i pomoct. Především to člověka nutí, aby se držel ve formě a byl poctivě připraven. No a já bych ještě teďko dal příležitost také Evě, ještě s její bývalý profesor, protože my s Lukášem muzikanti máme ty noty jasně daný a u nás nepřichází v úvahu, že bychom, když třeba máme okno, a hraje se to z paměti, ta skladba, takže bychom prostě tam něco na to téma improvizovali, zvlášť tedy, když je to třeba doprovodem v orchestru. Ještě s klavírem to si nějakým způsobem přeplavem to místo, jo? Ale s orchestrem to nejde. U herců je to zajímavé v tom, že oni vlastně, když se drží toho příběhu, tak můžou zaimprovizovat a říct třeba něco jiného, než tedy mají v tom scénáři, že jo? Což já jsem jim vždycky záviděl. Takže jestli tedy bys tohleto srovnala s námi chudáky, co musíme každou tu notičku hrát. No víte, ona ta tréma, pokud budu mluvit za herce, myslím si, že velmi souvisí s psychickým stavem, ale s tím, jaký vztah máte k té látce, kterou hrajete. Když hrajete nádhernou věc, které věříte, ten text je silný a vy ho říkáte a teď cítíte, jak to lidi vnímají, že to zajímá, že to prožívají, že se jich to týká, protože ty pocity v sobě mají, poznali je v životě, jak byly bolestní nebo krásný, tak cítíte tu úžasnou vazbu, protože víte, že nemluvíte na plán. Když dostanete roli, která je špatně napsaná, je úplně o ničem, tak máte pocit nejistoty a vlastně, jako kdybyste se trošku styděli za to, co říkáte. Jo? Vždycky, když je člověk upřímný a ta jeho řeč je naplněná nějakým věděním, je přesvědčivá, tak ta tréma okamžitě mizí, protože vy ovládáte tu myšlenku a cítíte, že se k těm lidem dostal. Jakmile plácáte nějaký hovadiny, no tak ty lidi to nestráví. A najednou jste na tom jevišti strašně opuštěni. A říkáte si, co tady děláme. Tohle to přeci vůbec nemá žádný smysl. Takže tam to u muzikantů, tam se to tady i Venoušek, i Lukáš hrajou nádherné věci. Já si myslím, že po pár takte, když začnou hrát, tak vás mají, ta muzika vás úplně objímá. Ten herec si musí toho diváka získat tím opravdickým
upřímným, sugestivním pohledem, aby mu ten text vepsal do srdce. A pak je to nádhera a pak o té trávě vůbec nevíte. Ale tréma je vždycky záležitost určitýho nedostatku, protože většinou se dostaví, když k tomu textu nemáte vztah, nevíte, co mluvíte. Jo? Prezentujete sebe, ale neříkáte to geniální, co vám někdo napsal. Musíte se s tím zžít, pak vás to nepotká.